Tondo, čeká nás Brno, je o ten zápas velký zájem, přijde asi plný dům. Jak se sám ty na tohodle soupeře těšíš? Já se na Brno těším, právě jak jsi říkal, kvůli těm divákům, že vždycky je plný dům, takže to bude dobrá atmosféra. Na ten, myslím si, že se těší úplně celý tým, všichni se na ten zápas připravujeme a těšíme. Máte dobrou náladu teď po vítězství na Spartě a teď docela dobrým vstupu do toho nového roku. Jo, tak nálada je dobrá, že dali jsme 8 gólů Spartě, takže je to dobrý a připravujeme se na to Brno. A co je podle tebe taková nejsilnější stránka té Komety? Tak oni mají strašně dobrou obranu, silný obránce, beky jsou a zároveň mají výborný útok, takže vlastně je to podobný tým jako Sparta, musíme hrát stejně jako na Spartě a věřit tomu, že vyhrajeme.